No tak jak jsme viděli, začátku jsme se snažili hrát v klidu, rozehrávat si balon, protože to, bohužel ty chyby, které my tam individuálně děláme, se pak projevějí. Do nějaký 30. minuty jsme drželi stav 0-0, bohužel pak přišlo vlastně ten rohový kop soupeře, balon se dvakrát přenesl z jedné strany na druhou a naši hráči vlastně, jak se dali do pohybu, tak už přestali hlídat protihráči a v tu chvíli tam vzniknulo vlastně vyjel ten volný hráč, který vlastně ten balon pak uklidil do sítě. No, tak utkání se hodnotí pozitivně, co se týče výsledku, ale my jsme se toho zápasu obávali, protože spoustu hráčů nastupovalo se zraněním a jsem rád, že jsme to zvládli výsledkově. Tak já si myslím, že jsme začali zodpovědně, ale bylo vidět, že soupeř nás přehrával v kombinaci. Snažili jsme se nějak držet balón, ale moc nám to nedařilo a pak vlastně přišla první chyba, první gól a před poločasem vlastně, těsně před poločasem, potom druhá chyba, 2-0, jsme šli do šaten a soustředili jsme se na to, aby jsme zlepšili hru, zlepšili jsme důraz, protože vlastně měli vyloučeného hráče, takže jsme cítili, že ta šance ještě může přijít, ale bohužel potom nás zlomila penalta, která vlastně je vyloučení golmana. A tím to vlastně skončil vlastně celý náš zápas, no, protože potom bez golmana už jsme neměli organizaci, vlastně organizace obrany už se rozpadala a dopředu jsme vůbec nedokázali udržet balón a jak jsem řekl, po vyloučení golmana už to tam potom padalo. Tak utkání se vyvíjelo, myslím, že pro nás, v naší režii, my jsme drbili celý zápas na balonu s tím, že jsme si to zbytečně zkomplikovali tou červenou kartou, která naprosto byla. Dvě žluté karty byly úplně jasný a druhý polčas jsme je nedopustili a myslím, že zasloužený vítězství. Chtěl bych říct, že my jsme vlastně do přeboru postoupili teď poprvé a sbíráme vlastně zkušenosti. Jo. Každý zápas je pro nás každá dobrá zkušenost a myslím si, že i s tím jsme do toho přeboru šli, že zkusíme se o to porvat, ale vidíme, že moc se nám to nedaří a spíš do těch zápasů chodíme hlavně pro ty zkušenosti a snažit se ty soupeře překvapit. No tak už jsem se k tomu vyjadřoval, že víme, že to bylo těžké, že to nebylo úplně dobře naplánované časově, ale já jsem do toho šel a jsem rád, že se klukům daří a je to hlavně jejich zásluha. Změnili jsme spíš bránění standardních situací, nějakou mezihru, ale víceméně to, co se snažíme měnit, tak spíš prolínáme ještě tím, to, na co byli kluci zvyklí, takže taková kombinace, nejde změnit všechno hned. Trenér, já si myslím, že ta změna jakoby ještě letos nepřišla, možná přijde v létě, ale ten kádr byl už dobrý na podzim, akorát se nám možná nedařilo víc v koncovce, neříkám, že teď je to lepší, ale nemyslím si, že zatím, že přišla nějaká zásadní změna, to přijde myslím až v létě, co se týká stylu hry. Největší problém vlastně jsou hlavně zranění, stoper, střední záložník a pak vlastně ještě ten útočník, vlastně tři takový hráči nám chybějí. My doufáme, že už chodí pomalu trénovat, takže by příští týden, ne všichni, ale jeden nebo dva, že by zase mohli tomu mančaftu pomoci a aby ten propad mezi náma a soupeřem zase nebyl nějaký tak velký. Já si myslím, že mezi první třídou a přeborem je velký rozdíl výkonnostní a že my určitě, kdyby jsme měli sestoupit, tak ty zkušenosti potom projevíme ve svůj prospěch a znova do toho přeboru máme šanci potom eventuálně, kdybychom spadli, tak zase postoupit. Tak pokud je reálná šance spadnout, tak ještě zachráněni nejsme. Sice samozřejmě výsledkově se daří a body sbíráme, ale ještě bych neříkal doslova zachráněný, pořád je o co hrát. Já myslím, že jsme zachráněni a že se budeme teď prát aspoň o ty vyšší příčky.